Dobrý den, dnes uvidíte, koho musel znásilňovat Miloš Zeman, kdo je skutečným úhlavním nepřítelem Andreje Babiše a proč by se měl příští prezident České republiky věnovat vejcím. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 12.1. zítra začínají prezidentské volby a ve mně pomalu uhasíná naděje, že Carlos Vémola ještě nějakým mistrným chvatem oznámí kandidaturu. Takže radši pojďme na krátký přehled zpráv. Kandidát za SPD Bašta v prezidentském kvízu rozebíral pravomoc k vyhlášení války. Nicméně o panu Baštovi se obecně ví, že je to vlastenecký pacifista, čili jediný, komu on vyhlašuje válku, je větná stavba, mimické svaly a své naděje na zvolení. Polsko by Ukrajině rádo poskytlo tanky Leopard 2. Ano, Poláci hodlají přenechat Ukrajincům své Leopardy, což pro ně není problém, protože obrana Polska stejně vždycky stála a padala s koňmi. Vláda schválila návrh zákona o hlubinném úložišti radioaktivního odpadu. Zde můžete jasně vidět, že vláda podniká konkrétní kroky, aby po konci prezidentských voleb bylo kam uložit Miloše Zemana, protože Vysočina v posledních letech už dostala zabrat dost. Zítra začíná první kolo prezidentské volby. Státní alternativy soutěže Česko hledá superstar, respektive její populární rubriky Hvězdná pěchota. Přímá prezidentská volba u nás má už desetiletou tradici. Díky ní jsme měli příležitost být svědky mnoha gentlemanských soubojů a u toho se lecos přiučit. Víte, jaký byl rozdíl mezi knížaty a mezi Zemany? Knížata měla právo první noci a díky tomu zdegenerovala, protože své nevolnice nemuseli znásilňovat, nemuseli tedy vydávat energii na toto znásilňování. Zatímco my Zemani jsme si svého práva, nejenom v sexuální oblasti, vždycky toto právo museli těžce vybojovat a proto jsme nezdegenerovali. Ano, jako správný Zeman, i Miloš si svoje právo poctivě vybojoval a 10 let nás tu poctivě znásilňoval. Teď je však otázka, kdo po něm ono žezlo ve tvaru nasazovacího penisu převezme a bude nás znásilňovat dál. Do cílové rovinky se blíží mimořádně východoevropské trio potenciálních násilníků. Oligarcha, generál a žena, co má ostřejší lokte než oba dva dohromady. Všichni se ovšem tváří, že kandidují proti někomu jinému. Nerudová proti Pavlovi, Pavel proti Babišovi a Babiš proti Petru Fialovi. Vážení spoluobčané, zbývá 10 dní do přímé volby prezidenta republiky. Byl bych rád, kdybyste mi teď věnovali chvilku svého času. Moje zpráva je prostá. Chudneme. Ano, naše země chudne. Vláda Petra Fialy absolutně nezvládá krizi. Je to kombinace její neschopnosti a systému pokus omyl. Ano, přišla krize. Vláda Petra Fialy to nezvládla a všichni se nacházíme v hlubokém mínusu. Oproti tomu, když přišla krize a premiérem byl Andrej Babiš, byla to samá pluska, kam jen oko dohlédne. Nicméně, někdo by měl Babišovi říct, že Fiala tentokrát nikam nekandiduje. Koho vlastně tato vláda zastupuje? Čí zájmy hájí? Vaše ne. To je jediné, co je u nich jisté. Tato vláda teď postavila své kandidáty na prezidenta. Ne, vláda své kandidáty nepostavila, Andrejko. Dokonce se žádná z 5 vládních stran ani nezmohla na to, aby postavila jediného kandidáta. A celé měsíce se tvářili, jako by čekali, že bude znovu kandidovat Václav Havel. Spoiler alert, Havel je mrtvej! A my to tu pytlíkujeme s partou nadšeneckých spasitelů z řad lidu. Z níž má každý v CVčku pasáže, za které by se nestyděl ani císař Kaligula. Andrej Babiš si však evidentně myslí, nebo spíš chce, aby vy jste si mysleli, že on kandiduje proti vládě. A když se stane českým prezidentem,
transformuje ho to na jakéhosi superhrdinu. Jakéhosi Babmana, kterého po nocích inflací zasažení občané volají, aby zúčtoval s šíleným profesorem Fialou a jeho bandou fanatiků a pirátů. Jenže o to se v těchto volbách tak úplně nejedná. Prezident je v Česku okleštěná reprezentativní funkce, která má na konání vlády a národa poměrně málo vlivu. Jak jste si mohli všimnout podle toho, že se spolu i přes veškerou snahu Miloše Zemana stále nebavíme mandarínsky. Nejasnosti ohledně toho, co přesně ten prezident vlastně dělá, zdaleka nejsou jen Babišovou výsadou. Já kandiduju tím pádem proto, abych odvolal vládu Petra Fialy. Kandiduji proto, abych zabránil válce, kterou tato vláda touží vyvolat. Ale to už jsme tu řešili. Ano, Babišův kolega, pan Bašta z SPD, se s tím ale vůbec nemrdá. S Fialovou vládou nehodlá nějak složitě bojovat a prostě by suše odvolal. Což sice chce koule říct, ale má to asi takovou váhu, jako když páťák řekne, že vám vojede mámu. Problém však je, že i když v primátské debatě kandidát kvákne takovouhle neopodstatněnou pitomost, lidem to přijde jako tvrdá hláška a vyhlásí ho vítězem. Já vím, byla to debata kandidátů z Vyše, ale ilustruje to dynamiku celého procesu. Řekněme, že jste relativně příčetný prezidentský kandidát. Váš protivník ale začne do médií vyprávět o tom, že když bude zvolen, zařídí, aby bylo uzákoněno, že všichni leváci každou neděli musí dostat orální sex. Přestože je vám absolutně jasné, že jde o úplnou pitomost, jenom pozorujete dramatický odliv leváků ze své voličské základny do tábora vyšinutého protivníka. Chvilku si nevíte rady, pak v záchvatu zoufalství, abyste tomuto odlivu alespoň částečně zamezili, prohlásíte, že o nedělním orálu pro leváky budete alespoň jednat s vládou. No a tímto způsobem se dostanete k vyjádření, jako je toto. Já dlouho hovořím o tom, že by měl být na stole sociální tarif, který pomůže důchodcům, kteří žijí samostatně, samoživitelům s dětmi, mladým rodinám. Já jsem objela celou Českou republiku a ty příběhy, které já teď slýchávám, jsou opravdu velmi, velmi smutné. Ano, Danuše Nerudová se bude jako prezidentka zasazovat o sociální dávky a to pravděpodobně z pravomoci, kterou jí nadělil sám Bůh slunce. Možná to nezní tak cool jako orální sex v neděli, ale zeptejte se toho důchodce, co bere 13 000 měsíčně, kterou možnost by preferoval. A k tomu Nerudová přihodí i nějaké ty populární potraviny. Tento rok, ve kterém jsme, nebude vůbec jednoduchý, protože nám vajíčka zdražily o 70%, mouka o 50%, cukr o 100% paní Nerudová, a 35% jenom, domácností v této vlastně, zemi. Promiňte, není co teď, schopno víc. Co teď lidem říkáte, tím, že se pan Pavel stará o to a jedná s těmi aktivisty a chce vrátit standardu na hrad, tak ho nezajímají ty problémy lidí, nebo co mi teď říkáte? Já tomu nerozumím, protože já namísto toho, abych jednala... Já namísto toho, abych jednala s těmito lidmi, tak já jezdím do regionu a zajímám se o to, jak lidé žijí, poslouchám jejich příběhy a přemýšlím nad tím, jak bych jim jako prezidentka mohla pomoci. Tak to je fajn. Nerudová by se tím pádem rovnou mohla nalodit do Babišova obytňáku a státní rozpočet by krásně ušetřil. On vám dá koblihu, Danuše k tomu přihodí pár levných vajec a země bude rázem na vzestupu, jak za Karla IV. Ostatně, po chudých regionech kočoval jako prezident rád i Zeman. A je to jedním z hlavních důvodů, proč nám dnes tak parádně vzkvétají. Situaci však často nepomáhají ani samotní moderátoři televizních debat, kteří kandidátům pokládají takové otázky, že z nich diváci odchází s takovýmto dojmem. Já jsem se rozhodl podpořit pana Baštu po debatě kandidátů na prezidenta, zejména jeho srovnání s generálem Pavlem, který preferuje zvyšování daní nemovitostí, což si myslím je pro nás smrtelně nebezpečné, protože to je to nástroj, kterým nás chtějí připravit o domy. Generál Pavel chce jako prezident zvyšovat daně z nájmu nemovitostí, aby nás připravil o domy? OK. Za prvé,
To by z něj stále dělalo. Nejhumánějšího generála světové historie, protože ti vás většinou o dům připraví nějak takhle. A za druhé, tohle je ta nejnudnější konspirace od dob, co se říkalo, že si Klaus mladší půjde udělat facelift. Jediný, komu může prezident zvyšovat nájem, je hradní stráž. A toho se sakra vyvaruje, protože takovéhle excesy byly historicky příčinou mnoha palácových převratů. Nicméně, volby začínají zítra a vypadá to, že by bylo fajn si zopakovat, co ten prezident vlastně dělá a posoudit kandidáty podle toho, jak by se kdo hodil na konkrétní, ale především reálné prezidentské kompetence. Mezi které bohužel nepatří ani udělat státní převrat, ani vyvlastnit sídliště, ani nakrmit masy schudlých důchodců. Takže si to vezmeme po pořadě. Za prvé. Prezident republiky jmenuje a odvolává předsedu a další členy vlády a přijímá jejich demisi, odvolává vládu a přijímá její demisi. Ano, i když to není úplný freestyle a la Bašta, kde si lážo plážo odvolá vládu kdykoliv ho nasere, premiérova kravata třeba, prezident skutečně jmenuje členy a odvolává členy kabinetu na základě pověření a demisí. Na tuto pozici by se dle mého v současné situaci nejvíce hodil Andrej Babiš, jelikož představa předávání demise do rukou doprovázených tímhle roztomilým kukučem přinutí současné ministry dělat svou práci co možná nejlépe, aby je takový osud nepotkal. Dále prezident je vrchním velitelem ozbrojených sil a jmenuje a povyšuje generály. Tady asi není co vymýšlet. Sice by to byla sranda zase jednou pozorovat taktické komando Bureš, jak operuje s útočnou puškou, jako by to byl masivní vibrátor, a jmenuje generálkou tankového praporu Alenu Schillerovou. Ale jelikož je v nabídce reálný generál, nemusíme na to tentokrát jít metodou Jirky Babici. Dále prezident zastupuje stát navenek. Tohle by mohl být skutečný oříšek. Jediný, kdo se v tomto směru totálně zdiskreditoval, je Babiš, který už jako premiér zastupoval stát navenek tak, že svážel diktátory na chlebíčky do Ústí nad Labem. A že za to neskončil před soudem v Hágu, to pořád nechápu. Člověk si vždycky řekne, že na reprezentativní funkci jasně sedí Petr Pavel, ale pak si vzpomene, jak je Danuše Nerudová mladá a pohledná a je z toho patová situace. Ale možnosti jsou i další, například Pavel Fischer by nás skvěle reprezentoval ve válce z mloky a pan Bašta ve světě ze seriálu Walking Dead. Dále prezident jmenuje soudce, nařizuje, aby se trestní řízení nezahajovalo a bylo-li zahájeno, aby se v něm nepokračovalo a má právo udělit amnestii. Největšího insidera českého soudního systému máme zcela jasného. A to k tomu ani nepotřeboval vystudovat právo. Takže tady je to bez váhání. Prezident také propůjčuje a uděluje státní vyznamenání. Nezmocní-li k tomu jiný orgán. Zde je jasná favoritka Danuše Nerudová vzhledem ke svým nezměrným zkušenostem s udělováním a propůjčováním titulů z Mendelovy univerzity, které podle všeho fungovalo nějak takhle. Dále ještě má prezident právo vrátit parlamentu přijatý zákon s výjimkou zákona ústavního. Podepisuje zákony, jmenuje prezidenta a viceprezidenta Nejvyššího kontrolního úřadu, jmenuje členy bankovní rady České národní banky, přijímá vedoucí zastupitelských misí, pověřuje a odvolává vedoucí zastupitelských misí a vyhlašuje volby do poslanecké sněmovny a senátu. Což jsou všechno důležité funkce, ale nic z toho prezidentovi neumožňuje svrhnout vládu, změnit hymnu na Modrá je dobrá, ani jmenovat ovčáčka národním zvířetem. Prezidentské veto zákona se dá snadno přehlasovat. Jmenováním členů uvedených institucí má prezident jen omezený vliv na jejich chod a navíc na většinu z toho potřebuje kontrasignaci premiéra. Takže až se zítra a pozítří vydáte k urnám vybrat, kdo tu bude pokračovat v našem znásilňování, vyberte si, koho se vám zachce. Klidně i toho Baštu, pokud nemáte rádi svoje děti a přejete jim 5 let koukání na tenhle ksicht.
Jen si u toho nemyslete, že až Zemana 8. března naloží na rudl a odvezou zpátky do centrály Huawei, váš milovaný hrdina nastoupí, mávne kouzelným proutkem a za pár týdnů se to tu překope na středoevropskou Wakandu. Já vím, že všude je spousta lákadel, ale ne, zůstaňte tady, protože máme tady třeba tohle fantastický video. To je fakt dobrý. To jste určitě neviděli. A pak je tady samozřejmě náš seznam prezidentských kandidátů, ze kterých si určitě vyberete svého favorita. Jo. A to jsme ještě neskončili, to pořád jde.